věci, jako když to dítě třeba nepošle do školy, kde ho teda ta matka se snaží uníst nebo odchytit po cestě do školy a ze školy, takže na něj podá trestní oznámení. Tak já jsem se chtěl zeptat, jestli máte nějaký metodický pokyny třeba pro ty pracovnice OSPOD, jak mají v takovýchto případech postupovat, protože postupují... Máme nějaké standardy, podle kterých se postupuje, ale záleží na tom konkrétním pracovníkovi, jak to vyhodnotí. Víceméně ten, jakoby ten pracovník, který ten spis má, který ten spis vede, tak je za to i zodpovědný. A komu se zodpovídá tady na tomhle úřadě? Vedoucí odboru. Vedoucí odboru, to znamená paní Muchová, já vím. To tady bude až odpoledne, A když ta paní Muchová jako usoudí, nebo teda ten konkrétní vedoucí, dejme tomu, kdyby to byl někdo jiný, usoudí, že teda ten postup není v zájmu dítěte, nebo že ten pracovník nepostupoval správně, tak co může dělat? Tak může to utknout tomu pracovníkovi. Dát mu nějaký a třeba nějaký metodický pokyny, dejme tomu, vydaný z Ministerstva práce a sociálních věcí, to nic takového nemáte? Jakože my se řídíme zákonem o sociálně právní ochraně. Víte, já jsem se totiž ještě, protože ty případy zastupuju skoro 20 let, 15 určitě, a nesetkal jsem se s tím, aby se jaksi matka pokoušela opakovaně uníst dítě z péče otce a státní orgány se na to dívali a nedělali nic. Případně teda ještě vyhrožovali tomu otci, že pokud dítě matce nepředá, takže mu dají pokutu, nebo že na něj podají trestní oznámení, nebo něco takového. To je dost zvláštní postup. Takhle, jak to říkáte, tak jako by určitě asi v pořádku nebylo. Já si to myslím taky, no. To je jasné. Jo, ale opravdu záleží na tom, že, protože ten pracovník tak má nějaké informace od otce, má nějaké informace od matky, má nějaké informace od dítěte, plus od nějakých dalších třeba eventuálně z rodiny, z příbuzenstva. Záleží, jak to vyhodnotí a samozřejmě, že jo, nikdo není dokonalý 100%, nemusí to vyhodnotit. To jo, to chápu, ale vemte si tady třeba, podle mě teda patří k základním povinnostem pracovnice OSPOD, aby zjistila, kde ty rodiče pracují. A zejména matka, pokud chce teda to dítě do péče, tak by asi OSPOD měl vědět, kde pracuje a co dělá. Tady to evidentně nikdo neví. A přitom ta matka má teda pořád čas denně být ve velkým meziříčí, čekat tady u školy, čekat, já nevím, v kavárně někde na náměstí na toho kluka, dávat mu instrukce, ať se tam za ní zastaví. On z ní má evidentně už teďka strach, prostě buď to tam nepřijít, nebo jí vůbec jenom potkat. Chodí do školy, což třeba jako v jiných městech taky neexistuje. Jako tam, pokud ten rodič, pokud není zrovna rodičovská schůzka nebo rodičovský sdružení, tak neexistuje, aby rodiče chodili jenom tak do školy bezdůvodně. A to navíc rodič, který to dítě nemá v péči. Jo. Jako jasně, no. Na druhou stranu těžko to tomu rodiči zakázat, jako může mu to zase ten... Škola mu to může zakázat, jo? Tata prostě řekne, že tady narušuje vyučování, že nemá důvod tam chodit, jo? Dobře, ale zase, OSPOD by to měl zohlednit, protože OSPOD teda jí může vyzvat, ať tam nechodí, může jí dát pokutu, anebo může teda dát připojit se třeba k tomu návrhu na zákaz styku, jo? Jestliže tím teda stresuje dítě, no. No, ale ten tady nedělá zjevně nic, jo? Já osobně jsem s tou učitelkou mluvil dvakrát a poprvní mi teda řekla, že matka tam volala jenom proto, že má v držení tašku toho kluka a že když ji ta učitelka vyzvala, ať ji teda přinese a ti vrátí, tak ji řekla, že ji nevrátí, ale zajímala se o to, proč se škola nestará o svoje pomůcky. Jo. To byla reakce matky. A i ty učitelce to přišlo krajně divný. Říkala, no tak jako jestli teda máte školní tašku syna, tak nám ji přineste. Předejte ji mně, já ji předám synovi. Ne. Jo, matka prostě. Pak druhá situace byla velice podobná, kdy se domluvila teda matka s tím synem, nebo slíbila mu po telefonu, že mu tu tašku přinese domů, přinesla ji do školy, aby měla v podstatě důvod do té školy jít. Tam z tašky vytáhla, já nevím, 3-4 sešity, dala je klukovi a tašku si zase odnesla pryč. A jako když se... To je to takový nestandardní. No to je hodně nestandardní, jo. A když se jí teda učitelka nebo i ten kluk zeptali, proč tam tu tašku nenechá, když už ji tam přinesla, tak údajně jí to nějaká psycholožka nedoporučila, jo? Což je teda evidentní nesmysl na první pohled. Jo? Jako je to vždycky jako složitý, když není ta domluva mezi těma rodičma a vlastně řeší tu věc celou jakoby v uvozovkách, ne, někteří v uvozovkách, někteří skutečně odborníci, jo, když to tak řeknu. Tak je to vždycky, není to prostě 100%, jo? Já říkám, ani ti psychologové, zaprvé třeba těch psychologů dětských je málo. To máte pravdu, já to vím nejlíp, ale víte co? Z těch, z
z těch, co jsou, tak já nevím, Gaussova křivka, 20% dobrý, jo, pak nějaký střed, jo, a 20% jo, k ničemu. A záleží, že jo, zase to dítě, ke komu se dostane, jak si s ním to je všecko prostě, pravda. Ale víte co, já jsem ještě neviděl situaci, aby jaksi státní orgány napomáhaly tomu z rodičů, který nemá dítě v péči, kdo v té péči evidentně selhal, protože už jednou mu to dítě bylo odebrané. Kdyby tady tohodle argumentu nebylo, tak bych to třeba ještě pochopil, ale tady je to evidentní, jo, že teda už před 6 lety nějaký soud rozhodl a prošlo to teda všema schvalovacíma řízeníma, že prostě ta matka vhodná není. Jo. A přesto ty státní orgány, a zejména teda OSPOD, dělají všechno pro to, aby toho otce šikanovali, otravovali, aby tu existující funkční rodinu rozrušili, toho kluka z ní vytrhli a dali ho teda zřejmě tady tyhle z té paní, která podle našeho názoru není psychicky v pořádku. Jo. Jak to říkáte, tak že bych s vámi musel plně souhlasit, ale říkám, ten případ neznám. No já doporučuji se s ním seznámit, protože já říkám, já ty případy zastupuju 20 let a takovýhle jsem ještě neviděl, jo. A neviděl jsem takovýhle postup státních orgánů. A to je zase věc vedoucí odboru, jo, já jsou vlastně zástupce, ale víceméně já jsou kurátor, já dělám trestní věci, takže tady ten OSPOD jako takovej, tu výchovu vyživu, tady to vůbec jako no, neřešíte, toho, jo. Toho nemontuju. No, já jestli vás můžu požádat, tak se s tím seznámte, protože radši dřív, než z toho bude nějaký velký průšvih, jo? Protože mně to připadá, že to směřuje buď to k únosu toho dítěte, anebo dokonce, já nevím, buď to k sebevraždě matky, nebo nějaké demonstrativní hromadné sebevraždě, ona se mimochodem už jednou o sebevraždě pokusila, to je jaksi ve spisech doložený. To prostě dát to na papír a to, paní Švestkový vlastně, my jsme to dávali, aby to tam bylo. My jsme to dávali několikrát, má to ve spisu, má to v soudu, my jsme dávali dva návrhy na zákaz styku. No, v pořádku není to chování OSPOD, jo, protože ta matka by tak drzá samozřejmě nebyla, kdyby ten OSPOD ji v tom nepodporoval. Jasně, pak nezbývá, pak nezbývá, že oni se můžou podat stížnost na klíčovou. To jsme dělali, no. Eventuálně to pak nějakým způsobem třeba na krajském úřadě si to pokusit řešit, jo, což je jakoby metodický orgán pro nás. Jinak jako nic nenapadá. My tohle všechno víme, ale obáváme se, že tady může vést jaksi k zásadnímu nebezpečí z prodlení, protože, dobrý den, protože ta matka se takhle angažuje denně a denně to dítě ohrožuje. Paní Švestková vyhrožuje otci, že teda pokud to dítě nepošle do školy, takže na něj podá trestní oznámení a to dítě se do té školy evidentně bojí chodit kvůli té matce. Jedině pak mě ještě napadá návrh na předběžné opatření. I to jsme udělali, soud o tom ví, tváří se jako že nic, no tak. Tak nic jiného fakt vám neporadí. To je, jako mně to připadá, že tady je nějaká zóna, kde ty zákony přestaly platit, jo? Protože všude jinde, aspoň v těchto, řekl bych, extrémních případech platit začínají, protože ty pracovníci jako mají strach z toho, aby nedošlo k nějakému extrémnímu vyhrocení, k nějaké situaci, která by byla nevratná. Ale tady, jako tady selhává soud, státní zastupitelství, OSPOD, OSPOD má na starosti tajemníku, toho jsme byli, ten, že se teda vyjádří písemně do 60 dnů, přitom od první stížnosti uplynulo 2,5 měsíce. Já nevím, jako, mně to připadá hodně zvláštní, jo. A samozřejmě jediný, kdo tím trpí, je to dítě, jo. Plus rodina otce, ta, která do toho vůbec není vtažená, protože ten otec je podruhý ženatý, má manželku, má dvě dcery a ty jsou na prášky, všichni tři, jo. Nebo všechny tři. No nic, no. Já bych byl rád, kdybyste se na to podíval, protože paní Muchová v tom zjevně nic nedělá. Já jako nemám kompetence k tomu. No tak jestli jste zástupce odboru, tak asi jo, ne. To je víceméně na papíře, no. Tak to zkuste prosadit do praxe, no. Protože aby potom se nestal nějaký průšvih a někdo vám neřekl, vy jste zástupce odboru, že jo, a jak to, že jste nic nedělal, jo. No, to je jako věc vedoucí, jo. A paní Muchová se nám k tomu nevyjádří dneska? To nevím. Protože on není tady, jo? Nenašli jsme ji. Ne, není, ale odpoledne by měla být. Odpoledne by měla být. Dobře, no tak jo, tak... Zítra tady bude určitě. Ne, zítra tak, vlastně... Tak co, my sem zase nemůžeme jezdit každý den, jo, ale... Odkud jste? Z Prahy. No. Ale myslím si, že teda jako mimochodem my už jsme tady jednou měli bejt toho 10. února, bohužel jako byla ta vichřice, takže kolega se sem nedostal, dostal jsem se sem jenom já, tak jsme to nemohli natočit, ale s tou paní Muchovou jsem mluvil, jo, a viděl jsem na ní, že evidentně nemá snahu to řešit, protože kdyby měla, tak to už zase máte 14 dní, který od té doby uplynuli, jo, nebo skoro 3 týdny, jo. Nebo to vyhodnotila, takže...
je v pořádku. No, to je ale strašně smutný, jo. No. Říkám, já fakt jako nemůžu být. Kdybych ten případ znal, tak třeba bych vám tomu jako mohl, nebo mohl bych svůj názor tomu vyjádřit. Jestli vás můžu poprosit, nemůžu. Tak si ho vyžádejte, seznámte se s ním a řekněte nám k tomu svůj názor. Třeba po telefonu, třeba po mailu. No, zkuste to. A jinak vám teda děkujeme za váš čas. Jsme rádi, že jsme aspoň vás s tím mohli seznámit. Ale říkám ty postupy, vy jste vlastně už všechny využili, nenapadá mě nic víc.